Skupinky lidí posedávajících u obřího stolu nebo polehávajících na trávě s šálkem kávy či čaje. Tak nějak vypadala sobotní snídaně na prostranství u městské knihovny. Dneska máme vlastně Mezinárodní den Fairtrade, který se vlastně koná a slaví vlastně v celém světě. Minulý rok se zapojilo asi 21 zemí na 110 000 obyvatel. U nás v republice se tento happening vlastně snídaňový koná asi na 36 místech. I Češi se tak přijetím pozvánky na netradiční snídaní připojili k 10 000 snídajících lidí na celém světě, čímž bezesporu podpořili zajímavou myšlenku. A je to vlastně férový, spravedlivý obchod a je vlastně tím, že kupujeme ty výrobky od těch pěstitelů a těch řemeslníků, tak podporujeme vlastně rozvojové země, Afriku, Latinskou Ameriku, Asii. A vlastně smyslem toho je, nebo když si vlastně ty výrobky koupíme, tak vlastně máme jistotu, že ty výrobky vlastně se vypěstovaly nebo vyrobily jako v dobrých podmínkách, když se nezneužívá té dětské práce, neničí se životní prostředí a podobně. Na stole byla Fairtrade káva, Fairtrade kakao, čaj, sušenky a k nabídce produktů se připojili i zdravá lékárna a obchod se zdravou výživou, kteří dodali své biovýrobky ve formě pomazánek, marmelád a cereálií. Svou účastí se do akce zapojili i členové Národní sítě zdravých měst obce Křižánky, kterým snídaně náramně přišla vhod. Tak určitě přijde vhod. Byli jsme ve Sklípku včera, předtím jsme měli Drahanskou vrchovinu, několik obcí jsme navštívili. Organizátoři celosvětové akce věří, že každodenní nakupování Fairtrade výrobků může snadno a účinně ovlivnit snižování chudoby lidí na celém světě.